Jako profesionální trenér League of Legends sekce ESUB je pro moji práci nejdůležitější komunikace. A to hlavně kvalitní zvuk a výborný mikrák. Sluchátka Logitech G Pro X mě tady v tomhle tom úplně naprosto vyhovují. A to hlavně díky unikátnímu softwaru, kde si můžu nastavit mikrofon přesně tak, jak potřebuji. A to je pro mě na ty lanky úplně nejdůležitější. Hrozně se mi líbí nový design sluchátek, a to hlavně díky tomu, že jsou vyrobeny z oceli a hliníku. I když jsou z tohohle materiálu, tak jsou hrozně pohodlný a ani po delším nošení nepoznám, že je mám na hlavě. Logitech má ve své nabídce spoustu jiných sluchátek. Každý má svoje preference, já doporučuji tyhle.